Minulý rok jsem tady nehrál kvůli zranění, takže se na to těším a uvidíme, jak to dneska bude. Pekne to vyšlo, že rovno na moje narodeniny vlastne, že tu budeme hrať, ale ja si to takto užívam. Dúfam, že to bude dneska za 3 body a to bude pre mňa najväčší darček. Všechno, co sme si nechali. Boži, jdeme, jdeme, boži, boj, poď! Jeden, borci, jeden, zmrzka. Najhlavnejšie a teraz môžeme oslavovať vlastne výhru a z rodinové narodení, dúfam. Takže... Kde si bol na Slovácku? Moc jsem se těšil, opravdu moc. Se synem máme pernamentku na Slovácko, chodíme pravidelně a Slavii beru jako špičkový klub, takže jsem se těšil. Ale hlavně jsem se těšil na naše, jak zvládají tu krizi a jak se s tím popasovali. Michala Tomíče si pamatujeme moc dobře, protože můj syn ho měl jako oblíbence. Když tam brousil tu pravou stranu, tak to byla paráda. Všecko nejlepší, ať se mu daří a slovenská reprezentace, ať udělá nějaký úspěch na Euro. To bych mu přál. Pevné zdraví. A Vence Jurečka tady přišel jako hráč no name z Opavy. Tady se vypracoval a mám radost z toho, že se dostal do Slavie a do repre. Mám ho rád, ale nepřeju si, aby nadal dneska branku. Potřeboval jsem si trochu odpočinout, tak to možná trošku jako by bylo dobrý, že tam ta pauza byla trošku delší. Ale tak nějak normálně, tak bude to těžké dneska. To bude hodně, hodně těžké a nemáme moc dobrou formu, takže úplně nečekám zázraky, spíš by bylo překvapení, kdyby jsme něco uhráli, no. Ale tak uvidíme. Držím jim palce. Vence Jurečka, na něho vzpomínám velice rád, protože tady dal nejvíc gólů za nás. Tomič byl dobrý hráč, akorát nám Slavia skoupila, no, bohužel. Ať se mu daří, ať dává víc gólů, ale ne do naší sítě. A ať mu to hlavně zdraví šlape. A doufám, že vyhrajeme 2-1. Ahoj, čau. Ahoj. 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 Tě vidím. Tě vidím a normálně, vole, mi to padá. Pozor, pozor. Já vím. Repre pauza byla, myslím, že super. Já jsem spočil, vlastně byli jsme s ženou i jsme si tak jakože odfrknout, takže jsem se jí na to těšil a dneska musíme navázat na to, kde jsme vlastně skončili s Libercem, takže dneska vítězně za 3 body, no, nejlépe. Minulý rok jsem tady nehrál kvůli zranění, takže se na to těším a uvidíme, jak to dneska bude. Trošku jsem na to myslel, tak se to zachovám a dneska se bude dařit taky, no, takže uvidíme a jak říkám, musíme po té repre pauze potom do toho vstoupit vítězně a odrazit se zase do dalších bojů. Ja som rád, že som tu s chalanmi vlastne, je to život futbalistu, my nejak tie narodeniny neoslavujeme alebo takto, nemáme moc kedy, jedine tak s rodinou, že si niečo poprajeme a vlastne prišlo mi aj veľa prianí, takže ja som za to moc rád a všetkým moc pekne ďakujem a ja si to takto užívam, dúfam, že to bude dneska za 3 body a to bude pre mňa najväčší darček. To angažma bolo, dá sa povedať, zatiaľ najdlhšie v Českej republike, ja si spomínam na to v dobrom vlastne. Nemám proti klubu ani proti hráčom nič, stále s chalami asi máme dobré vzťahy, si myslím. A pekne to vyšlo, že rovno na moje narodeniny vlastne, že tu budeme hrať, ale dneska som tu v drese Slávy a proste
idem si pre 3 body a dúfam, že ich aj získame. A možno keby som nastúpil na pár minutiek a dal nejaký ten gólik, tak by to bolo ešte lepšie. Za Slovensko je to vždycky čest nastúpiť proste v reprezentácii. Ja som veľmi rád za každú jednu minútu a mali sme to ťažké proti Nórom. Nóri majú veľmi dobrý tým. Prvý polčas sme sa trošku hľadali a druhý polčas už sme začali konečne plniť tie taktické pokyny, ktoré sme si dali pred zápasom a myslím si, že sme ich v niektorých fázach hry aj prevýšili a bolo to oveľa, oveľa lepšie. Jeden borci, jeden, zmrzka. Jdeme, už jdeme. Do čapůrky, jo, v defenzivě. A prostě by cvaky tam bylo. Jo, jo. Pojď, ale tam ještě na sebe. Jdeme, už, pojďte.
Je to také trošku, že prechádzame zo štýlov do štýlov, ale tri body sú najhlavnejšie a teraz môžeme oslavovať vlastne výhru a z rodinou aj narodení, dúfam. Takže... Kde si bol? Ja som Macku! Težký zápas, ale zvládli sme to, takže myslím si, že je hodne dôležitá výhra odsaď a jedem na. Když nám vlastně odjede hodně hráčů na ty srazy, tak jsou vždycky těžký hor na Slovácku, těžký soupeř, vlastně čtvrtý tým v tabulce. Mají specifický styl hry, ty nákupy, že to snaží dávat rychle nahoru. A myslím, že jsme se s tím opravili dobře, ale že nějaký náznaky sice měli, ale nic vyloženýho, takže jsem rád, že jsme vyhráli za tři body.